Adrian Večiar, sledujeme aj David Hošek, dnes tu absolvuje svoj media pred zápasom na ďalšom podujatí RFA. Čaká ťa súboj v Ostrave, asi to môžeme aj rovno v podstate povedať, čo ťa čaká, bude to zápas s Nenadom Avramovičom, ktorý porazil teraz na Ďatelinku, to bolo veľké prekvapenie toho podujatia, grand opening, tak ako vnímaš tento duel? Tak ahoj, uh, ano... Uh, uh. Avramovič se ukázal moc pěkně s datilinkou, myslím, že je hodně šikovný na zemi, předved, předved, jako super výkon za mě a čekám asi, asi čekám, že mě bude spíš tahat na zem, bude chtít dominovat na zemi a uvidíme, no, uvidíme kdo, si, kdo si víc prosadí svoji hru, budu připravený. No vlastne, vlastně len z toho zápasu, který mal Avramovič s Dětělinkom, protože on tam mal dlouhou pauzu, dlouho nezápasil, a aj ty jeho zápasy nevím, či se vůbec dají dohledat videa ze so všetkých súbojů, takže ako poznáš ho len z toho duelu s Dětělinkom? No e, já jsem už říkal minule, že vlastně e, já tolik ty soupeře jako by nenačítám, že to je spíš otázka trenéra, takže samozřejmě čekám, co trenér se mnou bude řešit, co přesně na co dát pozor, co, co se budu snažit dělat a takhle. Takže to je to spíš otázka na trenéra. Takže ano, vlastně teď jsem odpovídal hlavně z toho zápasu s Milanem Datelinkou. A takže necháváš si naozaj, co ti naordinují ty trenéři A víme, že ta taktika tam většinou je, ale některý zápasníci dokážou dovodky dodržiavať, ale někteří naopak, jako se hovorí, poblázní a sahne v úvode zápasu. Do které skupiny by si zaradil seba? Je to tak, souhlasím, ono, může mi ten říct, co přesně mám dělat, tohle stejně to budu dělat jinak. Vlastně já nevím, do jaké skupiny bych se zařadil, může to být jak kdy, ale hlavně mám prostě naučený různé věci a různé věci nějak dělám, nebo jakoby nějak se hejbu, nebo prostě určitý věci, na který jsem zvyklý, který už vlastně tělo dělá i automaticky, nepřemýšlí nad nima, tak hlavně budu jakoby tohleto přesně dělat a do toho samozřejmě třeba budu teďka na tréninkách víc najíždět různé různý, různý věci, co mi právě řekne ten trenér a snažit se, abych pak to dělal jako automaticky v tom zápase, aby prostě jsem nad tím nepřemýšlel nebo takhle a abych byl hlavně fyzicky dobře připravený a... A tak. No. Do zápasu v podstatě ostává teraz uh, takmer presne dva mesiace, vyhovuje ti, když už takto dopredu poznáš supera, že víš, že, že na koho se připravuješ, ty sám možná nějak extra nebudeš sledovat, ale přece tvoji trenéři už mohou připravovat tu taktiku, jako to máš ty? No, tak uh, já jsem to většinou věděl, jako by díl dopředu, že třeba budu zápasy určitý datum, ICC a jaký třeba to bude soupeř, jenom se to ještě nezveřejňovalo nebo nebylo to úplně stoprocentně jistý. Takže vlastně, jo, jsem zvyklý na to, nevadí mi to, asi, asi možná to má i nějaké výhody proti tomu, než když týden před zápasem to jeden soupeř zruší a veme to nějaký úplně jiný, že jo, který úplně má jiný styl a nevím, co od něho očekávat a takhle. To je určite veľká nepríjemnosť. Vráťme sa aj k tvojmu poslednému zápasu proti Poliakovi Gladkovičovi, keď to už môžeš zhodnotiť teraz s odstupom času, nejako bez emocí. Ako, ako, to vidíš? Jsi spokojný možná s tým výkonom, který si podal v danom dueli? Tak samozřejmě v zápase s Gladkovičem, tak co bych tomu řekl, vždycky, vždycky, je za mě jako by co zlepšovat určitě, ale v určitých věcech jsem určitě spokojený, celkově ten vlastně soupeř byl, byl těžký, jako bral jsem ho jako těžký, před zápasem jsem ho nebral tolik jako nějakého extrasilného soupeře, ale po zápase jsem zjistil, že dobrý byl, že tam měl prostě dobrý výhry nad jako zkušenýma Polákama nebo soupeřema prostě celkově. I dokonce byl, dostal nabídku na KSV, kde měl zápasit, ale zrušili mu ten zápas, protože neudělal váhu, což vlastně udělal i se mnou, že nenavážel o jeden kilogram. Jenom já jsem ten zápas přijel a v KSV, v KSV mu to zrušili, ale už to, že vlastně měl zápasy v KSV, tak ho beru prostě jako silného soupeře a celkově, celkově k tomu zápasu jakoby takticky, takticky myslím, že super, dělal jsem tam správně obrany a všechno, co jsem chtěl. Zase jsem jako třeba neukázal tolik toho boxu, že jsem třeba netrefil tolik, tak v tom, v tom určitě jsem třeba mít spokojený, že v jiných zápasech to víc trefím, ale takhle myslím, že za mě jako super a jak říkám, jenom jako zlepšovat nedostatky, vždycky tam nějaký budou. Určitě mně je velmi příjemné počuť, když víš, že tvůj super nedal váhu. ako si na to reagoval, když si se to dozvěděl, že je tam teda ten kilogram, že tam chýba? No, když si vzpomenu, když jsem dělal asi poslední kilo nebo kilo a půl, tak jak to bylo fakt jako těžký a jako už jako jsem to fakt nenáviděl, těch posledních kilo a půl. A vlastně on si přijde a vykašle se na to, tak mě to pěkně naštvalo. Teda tak aspoň, aspoň v tom zápase, že jsem vyhrál, že se mu to vrátilo, dá se říct. Jo, a dostal jsem 20% jeho platu, což je pak vlastně ve finále taky jako super, jako přivídělek navíc, takže, takže jsem to pak vlastně tolik nehrotil, ale za mě není tohleto profesionální, prostě tu váhu má udělat, jestli ji neudělá, tak ať chodí větší váhu, nebo případně si má domluvit nějaký catchweight, aby to ten soupeř přijal, nebo takhle. Ale že se mu tohleto stane v KSV i tady, tak jako je vidět, že to je neprofesionální. No. Ten všeobecně to chudnutí do váhy a vážení je velký problém v MMA. Teraz tu máme například aj organizaci PML, to je samozřejmě postojárská organizace, ale snaží se přijít s tím systémem, že je tu vážení den před zápasem, tradičně, a potom v den zápasu, kde už nemůže mít bojovník více než 7% oproti té vypísanej váhové kategorii. Víš si představit, co si podobné je v MMA, nebo myslíš, že je možné nějak vyřešit tento problém v rámci zmiešaných bojových umění v dohledné dobe? No tak vlastně, když to tak vemu, tak já jsem měl kolik, kolik, jako zápasů se soupeřema, který třeba někam dali na internet, jako kolik mají, jako mají váhu v zápasový den a vlastně víceméně hrozně podobnou mě. Jo. Takže vlastně, když já mám třeba dávám říkala, 92, 93 kilo a hubnu na 84, skoro 10 kilo, nebo cca těch 10 kilo, a vlastně soupeř to má stejně, tak vlastně oba dva hubneme 10 kg docela zbytečně. Že vlastně si to můžeme dát v nějaký 93 nebo takhle, ale jako nikdo nás nenutí, že jo, chodí tu 8 4, je to dobrovolný, může jít klidně 93, ale tam zase zhubne nějaký jiný soupeř ze 105 a už mám strašnou nevýhodu, hrozně nabere. Každopádně chválím, chválím to, tu myšlenku, že by jako ty organizace do budoucna kvůli tomu zdraví toho sportovce tak dali, že nesmí tolik nabrat, nebo spíš to, že nesmí třeba tolik zhubnout, že by se třeba zvážil nějaký já nevím, víc dopředu nebo něco takového, že by třeba i mohly se změnit nějaké váhovky, já nevím, kdyby byla třeba jako 88 nebo 90, 89, něco takového, pro mě by to bylo super, protože to je pár kilo, pár kilo takových těch zdravých, přebytečný tuk navíc nebo něco takového a takový to fakt už trápení, tak to by tam už nebylo. Takže já bych to chválil určitě hodně. No. Ty jsi originálně boxera, právě v boxe je váhových kategorií viacero, že nejsou tam také velké skoky jako v MMA. Teraz samozřejmě aj na té domácej scéně se riešil velký boxerský zápas Carlosa Vemolu proti Marpovi. Ty si s Karlosom aj čo to otrénoval v rámci té jeho přípravy, tak aké byly ty tréninky s Karlosom? jo, s Karlosem jsem trénoval párkrát, jo, nebo jako víckrát. hodněkrát jsme spárovali a jako já ho určitě všude chválil. Já jsem věděl předem, že tenhle ten zápas vyhraje, protože fakt, fakt, byl dobrý. ono to není jenom o tom, jak někdo dává údery, nebo jak to vypadá na nějakých lapách, nebo při nějakým stínoví tam hraje roli hrozně moc těch faktorů, že jo? tam je fyzička, síla, všechno tohleto. A to samozřejmě v tom zápase Karlo se rozhodlo. Každopádně, a když jsem s ním trénoval, tak výborný, jako ho musím pochválit že jo? za tu fyzičku, za tu sílu a takhle. A celkově jako Myslím, že kdyby jako chtěl, kdyby se třeba vykašlal na MMA a začal by všechno jenom sázet do toho boxu, tak on je takový a takový sportovec a srdcař, že věřím, že by prostě i v tom boxu mohl, mohl jakoby něco ukázat nebo být prostě dobrý. Ale za mě jako výborný sparingy, super, rád, hodně rád jsem se s tím zatrénoval a měl jsem z toho radost, fakt mě to bavilo. No. Úplně dá se říct jiný jiný uh, sparring než s takovýma těma klasickýma boxerama. Zase, když bych to přirovnal, tak bych to trochu přirovnal k, uh, jakoby k MMA v wrestlingu, ale s úderama vlastně, takže mě to fakt bavilo, bylo to dobrý, no. Chvílema to byla taková přetlačovaná, právě jsem nechtěl být někde u provazu nebo to, ale dobrý, dobrý tomu. No, no vieme, že vo všeobecnosti je ten Karlosov box dlhodobo považovaný za tu jeho slabinu v rámci MMA, ale tvrdil, že pracoval na tom, potom zase ten duel s Marpom nebol divacky atraktívny, ale Karlos prišiel s tou taktikou, o ktorej hovoríš, takže nejako podobne teda vyzerali aj, ty tie Ještě Ešte prípadně, oni tam hovorili, že mali tam nacvičené nejaké háky, takže možno, keď sa spýtam, je Karlos ešte na tých tréningoch ešte lepší ako to, čo predviedol v zápase, že ešte mal tam nejakú rezervu v tom výkone? No. Uh... Takhle, on na tréninku se snažil dělat hlavně to, co dělal v tom zápase, že jo, s Marpem, ale tečlo o to, vlastně, s kým on spáruje, že jo. Vlastně já jsem nestál vlastně s Karlosem čtyři kola u provazu, já jsem se snažil hejbat a chodil jsem do stran a otáčel jsem ho, případně jsem se s ním taky přetlačoval a snažil jsem se i já boxovat vlastně na blízku na blízko. Samozřejmě, když po mně třeba jsem jakože byli jsme u sebe, já jsem z toho nějak utek a on zase běžel do mě, tak jsem nestál na místě a nečekal, až ke mně přijde, ale využil jsem úderu z ústupu, zároveň údery s chozením do strany a hlavně, hlavně se hejbat a myslím, že, jako, že to chvílema prostě fungovalo dobře. Jo? Samozřejmě on má takovou sílu a je v tom tak dobrý, vlastně v tom tlačení, že přece jenom stejně mě dožine, ale teď je otázka, vykryju to tam, nic mi to tolik neudělá a zase uteču, dá se to využít samozřejmě pro někoho, kdo třeba není na tohle tolik zvyklý, tak to může být jako těžký, že vlastně takovýhle styl Karlo vlastně ho úplně, jak to říct, jako znemožní vůbec cokoliv dělat, jo? že prostě pak můžou přijít momenty, že tam ani není prostor, kde dát nějaký úder a takhle. A říkám, já jsem to strašně chválil a mě to strašně bavilo. Hmm. Byly tu otázky, že proč Marko přesně nepoužíval něco z té taktiky, kterou si já teď vzpomenul, ale ono to asi není je také jednoduché vyhnout se vůbec tomu Karlosovi a jeho tlaku, který on avizoval dlouho dopředu, že bude tlačit, bude se snažit využívat svoje silné stránky. Je to tak vlastně, on to, on to i řekl předem a fakt to tak udělal a pak všichni nadávají, že to dělal vlastně, přitom on to, on to prostě řekl a dalo se to i čekat a jako jednoduchý to samozřejmě není, ale tak uh, hraje tam jakoby v tom zápase pak roli třeba já nevím nervozita, jo, může fyzička jít dolů a nejistota nebo tohle, tak to je třeba ten důvod, proč může ten jako boxer prostě jenom tam takhle stát ve dvojáku a záleží podle, podle toho soupeře, prostě na co se připravovalo, že jo? na co se Marpo připravovalo tak. No. Takže já jsem tohle to prostě čekal nebo to a snažil jsem se něco vymyslet, že ne, nechtěl jsem tam na sparingách jenom stát, že jo? na místě právě, že jsem se snažil co nejvíc hejbat, aby i Carlos, kdyby náhodou se mu Marpo hodně hejbal, tak aby jako uh, byl na to zvyklý, když se mu soupeř hodně hejbe, samozřejmě. Třeba tréninky s Carlosom samozřejmě mezi fanoušky má obrovskou tu auru, jednoducho je to legenda tej, tej domácí scény a vyzerá to podobně aj v tom jime na tréninku, keď samozřejmě jsou tam zápasníci si zvyknutí na sparingy a podobně, že aj ty vnímaš toho Carlosa jinak, alebo aj ostatní bojovníci, že to je Carlos Vémola nějaký jiný přístup, alebo? Tak všichni, když ho viděj, že jo, tak nevidějí ho každý den, takže jo, mají radost, jako, že ho viděj. Ono, postupem času, když s ním člověk trénuje často, tak už mu to samozřejmě pak nepřijde, jako, ale on je tady Carlos nebo tohle. Ale uh, já jsem to bral jako, že prostě s, přesně s tou legendou si jdu zatrénovat, takže jako pro mě výborný, pro mě super. A hrozně mě vlastně potěšilo, že vlastně on jde spárovat se mnou, že, jo? že kolik je tady v Čechách lidí nebo takhle, ale že když se připravuje na svůj zápas, takže že jde, a jde spárovat se mnou, takže prostě kdybych asi nic moc neuměl nebo jako takhle, tak by třeba se mnou ani spárovat nechodil nebo takhle, protože to byl sparring pro něj, ne pro mě, já jsem měl po zápase, měl jsem volno, ale stejně jsem na ty sparringy chodil. Aby k mu právě pomohl, nebo to, no. A je jako ta super zkušenost, že vlastně trénu s tím Karlusem. Náspět k tomu EMA, aj u vás v asi je teda celkom dobrá atmosféra, protože Miroslav Brož si připísal důležité vítězstvo. Ako si viděl i tu jeho výhru, která se vůbec nerodila ľahko, protože super ho opět teda posadil na na začátku, ale tam vlastně Míra Brož povedal, že on se právě že cítil dobře po těch knockdownoch, že jemu to aj celkom vyhovovalo, prevedl perfektní výkon, krásný zápas a vítězstvo. No, Míra je blázen, <laughs> Nevím, jak se mohl cítit, ono to může občas jako může se stát, že třeba ten člověk jenom špatně stojí, když jako mně to nepřišlo, že by špatně stál, ale nemusela to být třeba taková bomba, jenom spíš dobře je trefena a mohlo to mohlo to jakoby nastartovat, dá se říct, že vlastně, když padne ten úder, tak projede mu nějaký ten adrenalin tím tělem a víc co to ještě nastartuje, ale každopádně míré blázen. Jako Zápas nádherný, nádherná přestřelka, ale uh, myslím, že v, tom, jakoby v tu chvíli, co jak on vlastně zápasil, šel se tam štípat, tak je to super pro diváky, ale uh, za mě, kdybych byl jako trenér jeho, tak uh, mu řeknu, ať povolí, ustoupí nebo jde do nějakého takedownu nebo něco takového, že vždycky kvůli nějakému bezpečí rozhodně myslím, že je lepší, ale udělal to krásně, ukázal hlavně, že má výbornou fyzičku, protože soupeř ten byl asi úplně už v háji z toho, že ho vlastně nedodělal a už nemohl a Míra ten furt jel. Dokonce Míra tam slavil, že ho ještě předčasně, že si myslel, že je konec zápasu, ale on to byl jenom konec kola. A takže tam slavil a když byl na něj záběr na, jakoby kamerou v přestávce, tak bylo vidět, jak je úplně zklamaný, že už si myslel, že vyhrál. A stejně pak nastoupil do druhého kola a hned to zase tam zmaloval, jako že to hodil na zem a tam to bylo úderama. A vlastně bylo vidět, jak soupeř už nemůže a Míra, míra prostě může furt. No, ten má strašnou fyzičku. A, výborný zápas, no, jako krásný. No. Ona povedal na pozapasové tlačovej konferenci, že kyslíková bomba by sa mu hodila v tej, v tej danej situácii, pretože to musí být naozaj velmi nepríjemné. Ja jsem si schválně spomenul, keď sa to stalo Andersonovi Silvovi proti Bispingovi pár rokov späť v UFC, keď ho trafil naskočený kolenom, bol koniec kola, on si myslel, že koniec zápasu a už tiež oslavoval v podstate napletivé na pletive, na Dále Vašek Mikulášek, jeho boxerská výhra, opäť sa teda vrátil k boxu a asi môžeš potvrdiť, že ten box mu naozaj ide výborne. Vašek super, Vašek vlastně měl zápas s Kotelíkem a za mě super, Vašek to zvládnul výborně, jakože na body byl fakt hodně aktivní, občas mi přišlo, že až moc aktivní, že to občas pálilo do dvojáku, jakože jenom do krytu, ale jako výborný výkon za mě a nepochopil jsem, že vlastně tam nějaký diváci bučili, jako asi, že nebyli, že asi to viděli jinak, že mysleli, že vyhraje kotalík. Každopádně já jsem to viděl jasně pro Vaška, to bylo jako ta aktivita a všechno za mě nejspíš všechny čtyři kola, možná poslední kolo bylo třeba remízový nebo třeba lehce pro toho kotalíka, to bych vzal, ale Jinak Vašek jako fakt dominoval a šlo mu to, myslím, že super. No. Že po dlouhý době... Ono vlastně tady je právě vidět jakoby ten rozdíl mezi tím boxem a MMA. Že, jo, že, když já jako boxer jdu do MMA, tak nemůžu ten box využít třeba kolikrát tolik, protože musím hlídat zem a kopy a všechno. Takže ono to pak vypadá, že vlastně neumím ani boxovat kolikrát. Ale když se jde boxovat, tak tam už, jo, tam už jenom rozbalují ten box, takže tohle to bylo přesně vidět u Vaška, že on měl nějaký zápasy v MMA, kde ten box tolik neprosadil, že jo, měl tam nějaký prohry, nějak jako že je rychle prohrál a takhle a tolik, tolik toho v boxu prostě nestih, ale teďka měl ten zápas, kde mohl ukázat, že boxovat umí. Takže určite naozaj aj dôležité víťazstvo, keďže bolo to podlom čase a nepočíta sa to do tých oficiálnych štatistík v MMA, ale samozrejme určite mu to môže aj mentálne pomôcť, opäť nejaká tá vzpruha. My sme skválne riešili to bučanie v podcaste, že pre zápasníkov to musí byť veľmi nepríjemné, ale že divák väčšinou zřejmě bučí na to rozhodnutie, odniesie si to ten zápasník, ale možno v prípade Vaška Mikuláška, že jemu aký by sa načítavali tie všetky vyjadrenia a samozrejme vieme, že on je taká kontroverzná osobnosť, ale ako by si ho možno opísal v džime? Možná ten rozdíl mezi sociálními sítěmi mezi tím vidí diváci, a mezi člověkem, kterou ty střetáváš pravidelně. Uh, no, uh, je fakt, že vlastně vašek, uh, vašek je takový, že se nestydí nic říct, řekne to na plnou pusu. Uh, a klině si zanadává nebo cokoliv na tiskovkách a takhle. Takže Vašek je takový ostřejší tady v tom. Každopádně, co se týče jakoby v tělocvičně a celkově mimo tělocvičnu a takhle, tak on je hrozně jako super kluk, fakt jako v pohodě klučina, dobrý kamarád a je vlastně jiný. Dá se říct, že vlastně tady ty tiskovky a to po zápase a to, že to je, to je ta nějaká jeho image, nebo jak to mám nazvat, a prostě chce dělat trošku show a chce být vidět. A pak ve skutečnosti je totálně jinou. chcete čeká ten duel s Nenadom tak tedy ještě na závěr, jak bude vyzerať i ta tvoje další příprava, možná nějaké stupňování formy? Tak já ja, ja jsem byl, teďka týden teď v Polsku, tak teďka něco o trenu v Čechách samozřejmě a možná bych jel ještě znova do Polska. Uvidíme podle, podle nějakých sparingu, kdo všechno bude trénovat, kdo bude mít volno a takhle, jako tady v Čechách, tak jestli nebude lepší ject aspoň aspoň znova do toho Polska, to rád bych. A stupňování, no tak budu určitě muset trošku dávat bacha na nějaký tady ty škrcení páky, protože bylo vidět, že Abramovič to umí, tak víc, víc vypilovat tu techniku, různě ty obrany, ale jinak prostě makat, makat, ať jsem připravený. No. Děkuji pěkně, David Hošek. Děkuji.